jedeš rod, po silnici jedeš rod, do hodního druhý šrot a chce ho předjeti. Jenže ten první šrot nechce lehce kůži dát a začne motor svůj mocně turovat. Co je, vole, no na to zapomeň, nelej tady benzín na oheň, po tom, že mě předjedeš, si můžeš nechat zdát, tak se do mě přestaň srát. Druhej šrot vidí, že nebude to v negliže, ať mi ten idiot prdel vylíže. Volantem otočí, vlevo prudce vybočí, prvního šrota tím zcela zaskočí. Dívej, pičo, jak s tebou vyjebu, na dvojdítě z kopce předjedu, jako čára žíznivá ti zmizím do dály. Hoď ten svůj šrot ze skály. Druhý šrot, první šrot, předjel asi pocenťák a zapnul si kazeťák se skupinou Queen. We are the champions, we are the champions, křičí homo sapiens a hustě se šláplin. Zíráš, zmrde, jo, kdo je tady king? Silnice jsou pro mě volnej ring. Před chvilkou jsem vyžahnul tři piva v hospodě. Jsem naprosto v pohodě. Padesát do kopce, 90 přes obce, vyser se na chodce, těch je jako much. Troubí a machrujou, navzájem se fakujou, sprostě se častujou, až tetelí se vzduch. Pičo z ryby, ty hodí čuráku, uhni saste, chemák ti dáku. Jak se řídí silnicí, jak tlupa Tatarů, nevšimnou si radaru. Fízlové, do piči. Dobrý den, pane řidiči, kam jste to uháněl ve svém Moskviči? Kolega Trabantu nám tvrdí, že jste hasiči, žádnej požár v okolí však domy neničí. Ještě navíc, a to je nemilé, nadýchal jste nám dvě promile. Minimálně na rok vám teď vezmem papíry za ty vaše maníry. Trabant zas má propadlej techničák, však se oba domů dopravíte nějak. Odstavili vozy a šli pěšky do dály, na cestu jim zahráli. Lodilí, ladilou, ladilů, česky silnice jsou plný debilů. Ladilí, ladilů, ladilej, v hrobě na Krchově tam jim bude hej. Ladilí, ladilů, ladilá, a ti stojí chuj a jezdí kara tvá nádherná.